Příběh Williama Morise, část druhá. Dva dny před naším vyplutím se v mých dveřích objevil Fint, kapitánu známý, ještě s jedním neznámým mužem, který byl oblečen celý v černém a měl zvláštní přízvuk. Fint řekl, že je to urgentní a že je musím pustit dovnitř. Když vešel dovnitř, otevřel kufřík, vytáhl nějaký historický rukopis a začal přede mnou z něj recitovat. Pak se na žádost připojuji ve velké důležitosti zde na přání našich pánů, aby byly dveře vědění zavřeny pro ty, kteří odmítli být součástí naší slavné cesty a svobod zaručených. Přečetl ještě několik vět a když skončil, řekl jsem, že to vypadá, jako kdyby prováděl nějaký zasvěcující rituál. Fin se na mě podíval a řekl: Přesně tak, kamaráde, ti, kteří neprojdou inicializací, jsou vyloučeni. Lépe řečeno, my jsme vyloučeni. Nerozuměl jsem a poprosil Finta o vysvětlení. Podívej, řekl Fint. Vysvětlím ti teď situaci. Tento rukopis patří dozorcům, říkají si Ality, sami o sobě říkají také, že jsou bohové slunce. Zjistili o tvém chystaném plánu a nejsou z toho nadšení. Přísalehy, přísahali na rukopis, že nenechají nikoho opustit tyto země na pokyn svých pánů. Oba dva mi ještě jednou pohrozili, že nesmím nikam vyplout, pak odešli. Snažil jsem se najít kapitána Butlera, ale jako kdyby zmizel. Rozhodli jsme se plán zrušit. 14. listopadu ale někdo zaklepal na mé dveře. Kapitán Butler řekl, že se z bezpečnostních důvodů a ochrany dokumentu a mapy musel na chvíli ukrýt. Butler přinesl mapu a když ji otevřel, Uviděl jsem na ní země, které jsem na žádné jiné mapě předtím neviděl. Ty znáš dozorce? Zeptal jsem se ho. Je mnoho věcí, které nevíš, Williame, odpověděl Butler. Dozorci spolu s tvůrci pyramid nechtějí, abychom překročili jižní pól a proto náš plán se musí uskutečnit ještě dnes. Vyrazil jsem z domu, abych sehnal celou posádku a ještě večer jsme vypluli s Charlestonu.